na Man of the World. Máme srdíčko, protože to mě teda opravdu bouchá. To je dobře. Jdem na to. No. To je nás všech tři dohromady. Takže na Man of the World poletí Jan Balšán. Muž číslo 6, Jan Balšán. A Jan Balšán dostává zároveň i od poukaz od kliniky Comfort Dental SRO a zároveň i salámovou květinu s rukou Alenky Skovajsové. Tak děkuju, Alenko, protože víc kytek nemáme. Teď už to bude bez kytek, anebo vlastně jo, můžete holky připravit nějaký kytky v zákulisí. Normální vlastně. Ale kluci, je to dobrý, těch šerp máme fakt hodně. Máme, a takže jdeme. A soutěží taky, buďte na, úplně v pohodě. Tak bouchání srdíčka máme, jdeme na to. A co vyhlašujeme, prosím? Tak, vyhlašujeme Mister Tourism. Dobře. Mister Tourismu. Nebo cestování. Tak nějak. Cestování, to bych taky chtěl. A já se těším, já pojedu zas do Lázní, anebo na zámek Třešť. Tak. Hele, to vůbec nevím, kde bude, jo? Tohle ta soutěž. No někde jo, ale kdo ví, kde? Možná Panama. Hele, vždycky všichni odletěli někam, no. To je důležitý. Jdem na to. Takže Mistr turismu. Já to mám tak napsané, že to nepřečtu ani. Jo, už to vím. Tak tam poletí Filip Stoimenov. Muž číslo 7. Filip Stoimenov. To bylo, že Filip máte Stoimenov. No jo, máme jenom tři. On ti počí. Co se salámové kytice týče? Tak, ale máme další. Hele, ještě jednu dáme, nebo... Počkej, kolik už jich máme? Tak dva, tři, čtyři... No, tak pět tak jenom. Já mu pogratuluju, pojď. Salámový už nemáme. Takže na Mr. Grand International poletí Denis Poljanský. Muž číslo 3, Denis Poljanský. Bez salámu, ano, ano. Denis Poljanský. No a teď už to je ode mě všechno a budeme vyhlašovat třetí místo. Je to tak, jdeme vyhlašovat už tedy, pánové, to nejdůležitější a to tři nejhezčí letošní muže roku 2022. A já bych mezi nás ráda pozvala zástupce Chateau Chanov, kde jsme byli s pány už po několikáté na soustředění, a to Ivetu Kučerovou. Paní Ivetu Kučerovou poprosím, aby přišla mezi nás. Dále také ředitelku nadačního fondu Šťastná hvězda Alenu Skovajsovou. Ještě jednou pojďte mezi nás, paní Skovajsová. Ať si to s těma klukama užijete. Tak. Jirečku, přečti. Za společnost MKMN také i Petr Vojnar. Jo, ještě Péťa. Tak Petře, Petr nesmí chybět. No. Dobrý večer. Tak, jdeme na to, Petře, já ti to vyndám z obálky. Tak poprosíme bušení srdce, tvojeho srdce. Ježíš, to ukazuješ, takhle to nemůžou kluci vidět. Tam není vidět z takový dálky. Třetí muž roku 2022 je Leon Vonaký! Leon Vonaký! A ten získává účast
na mezinárodní soutěži Mister Global, tříměsíční členství do fitness center Form Factory, dárek od Home Art Praha, dále kůru od společnosti Inka Collagen, voucher na služby od doktorky Ivany Němečkové z Aurum Clinic, potravinový doplněk od společnosti Herbal World, poukaz v hodnotě 10 000 korun od firmy Planář Nábytek, akciová společnost, koš se síry od společnosti Belsíry Česko, bohuslavickou pálenku od Hospodářského dvoru a dárkový voucher od Café Collection Stromovka Praha. To všechno získává třetí muž roku. Leo Vonaký, prosím tě, zůstaň tady. To jde vidět, jak ty kluci dávají pozor na té generálce, jo? Každej si to zkouší a říká se prostě, vyhrajete třetí místo, zůstanete tady, vyhlásí se druhý, první, pak půjdete dopředu, teď jsem vám to zopakovala, jo, když vyhraje druhý, první, abyste věděli. Tak Leo, máš radost? Leo, ne? Hele, ještě ty moje ceny, jo? Já jsem to zapomněl. My jsme ti dali málo prostoru, viď? Už žádnou jako nepředám, jo, ale oni dostanou ještě voucher od Comfort Dental z Prahy, takže jenom to chci doupřesnit, jo, a jenom asi tři, protože těch cen je hodně, tak si to vylosujou teda, protože nemám jich tolik, těch voucherů. Nebo leda, tak kdyby mi ten Comfort Dental dal ještě tři vouchery navíc, co myslíte? Tak a jdeme na druhé místo. Je to tak, jdeme na vyhlášení titulu od druhého nejhezčího muže roku 2022. A proto bych velice rád pozval na pódium pana Oto Vrbu, ředitele společnosti Nebovstar, a zároveň i starostu města Náchoda, pana Jana Birkeho. Tak poprosíme zase tlukot srdce. Jsem rád, že mi tluče srdce. Davide, děkuju moc krát, minule jsi mi to tak napsal malý, že jsem to nemohl přečíst. Tak ještě jste si vzal ty brýle, starosta. Vzal brýle. Dámy a pánové, pro rok 2022 je na druhém místě muž roku Filip Šanda. Druhým nejkrásnějším mužem roku se stává muž číslem 9, Filip Šanda. Filip mimo jiné získává účast na soutěži Man of the Year, obdrží také 6měsíční vstup do fitness center Form Factory, dárek od Home Artu, voucher od doktorky Ivany Němečkové, Aurum Clinic, dále také nic nedostává, chuda? Nedostává ceny? Dobře, tak já je přečtu. Kůra od Inka, kolagen, potravinový doplněk od společnosti Herbal World, pobyt v léčebných lázních Konstantinovy lázně AS v hodnotě 20 000 korun, také bohuslavickou pálenku od Hospodářského dvoru Bohuslavice a také dárkový voucher od Café Collection Stromovka Praha. No ten voucher do těch lázní musím ještě najít, já ho nemůžu najít teďka nikde. To jenom tak... Možná vyhráváš, Filipe, voucher. Možná ho mám v tašce a chci do těch lázní jet já. Ne, no, já jsem se ho půjčil, já tě ho dám tady. Jo, ty ho máš? Ne. Tak super. Takže známe třetího a druhého. A jdeme na prvního. A jdeme na vyhlášení muže roku České republiky 2022. A mezi nás bych ráda pozvala ředitele autostylu Trutnov, pana Karla Kranáta, aby nám předal symbolické klíče od auta, kterým bude muž roku jezdit, a tím bude Škoda Karoq s výbavou Sportline. A také poprosíme, dobrý večer, dobrý večer. A také poprosíme obchodní ředitelku Bestreisen Šárku Holakovskou, aby šla za námi, a také muže roku 2021 Lukáše Vyšehrada. Tak, Lukáši, tady máš obálku. Tak, poprosíme prvně tlukot srdce. Dlouhý tlukot srdce. Pánové, bojíte se? Tak já teda velmi nerád, ale předám svoje žezlo novému muži roku 2022, kterým se stává Matěj Švec. Novým mužem roku 2022
je finalista s číslem 12, Matěj Švec. To stojí za váš obrovský potlesk a pogratulování samozřejmě od nás, ode všech. Muž roku České republiky 2022 získává účast na mezinárodní soutěži Mister International. Půjčení automobilu Škoda od společnosti Autostyl Trutnov. Dále zájezd od cestovní kanceláře Bestreisen. Dále obdrží roční vstup zdarma do fitness center Form Factory. Dále obdrží kufr od společnosti Sněžka Náchod. Dárek od Home Art Praha. Voucher od doktorky Ivany Němečkové, tedy od Aurum Clinic. Dále kůru od společnosti Inka Kolagen, šek od společnosti Optika Slavíková na brýle z kolekce Osmany Lafita Eyewear, potravinový doplněk od společnosti Herbal World a dárkový voucher od společnosti Café Collection Stromovka Praha a stejně tak i získává pánskou kosmetiku značky Coolman. Toto získává muž roku 2022, muž s číslem 12, Matěj Švec. Pánové, běžte se ukázat světu. Vám všem vítězům a výhercům této soutěže blahopřejeme. Přejeme hodně úspěchů do budoucna a pochopitelně si dnešní večer vychutnejte do sytosti, jak se říká. My vám všem děkujeme za pozornost. Děkujeme také prezidentovi soutěže Davidu Novotnému. A těšíme se z diváky televize Prima i s Lenkou zítra na Anděl mezi zdravotníky. Sledujte nás od 20 hodin zítra. Přejeme vám krásný večer a děkujeme, že jste tady byli tak v hojném počtu. A šťastnou cestu domů vám všem z vyhlášení soutěže Muž roku 2022. A děkujeme Davidu Novotnému! Děkuju.